Vítejte, děti noci, u dalšího dílu show Královny z temnot, kde každá hra končí exorcismem a žádná panenka není nevinná. A dnes si budeme hrát. Ale ne tak, jak byste chtěli. Dnešní díl se jmenuje Když si hračky hrají. A věřte, že některé z nich si hrají i bez vás. Takže pokud máte doma panenku, která občas změní polohu, zůstaňte s námi. Možná zjistíte, že to nebyl váš pes. Panenky tu jsou s náma od jak živa. Měly bavit, utěšovat a být společníky. Ale co když je používá něco jiného? Skrze ně. Od vůdu panenek až po porcelánové panenky se skleněnýma očima, které vás sledují i potně. A tam začala někde hranice mezi hrou a posedlostí mizet. Annabelle? Zapomeň. Ta by byla jako Barbie na sabatu mezi těmito legendami. Dnes se budeme bavit o hračkách, které vraždí, aniž by potřebovali hollywoodský rozpočet. Začneme filmem Dolly vraždící duch. Film, který nám ukazuje, že panenka nepotřebuje démona, když má dostatek osobní zášti. To je přesně můj typ ženy. Mrtvá, ale s účesem. Pak tu máme Puppet Master. Film o vražedných hloutkách, zrozených z experimentu. Každá má vlastní osobnost a zbraň. Přesně, to je multitasking, který chci vidět v každém pracovním týmu. A pak tu máme další filmovou perlu, Pinocchiova pomsta. Dítě dostane panenku Pinokia a začnou se dít věci. Je vrah dítě, anebo panenka? A já vždy myslela, že dřevo je bezpečný. Ale teď už ani stůl nevidím stejně. A jako poslední tady máme Amityville Dollhouse. Domek na hraní, který oživí duchy z pekla. A děti, které si v něm hrají, už nikdy nechtějí odejít. A to je přesně ten důvod, proč mám doma jenom Lego. Tam se démon rozpadne sám. A teď realita. Robert the Doll. Panenka námořníka z Key Westu. Lidé tvrdí, že se hýbe, mění výraz v obličeji a někteří slyší jeho smích. A pokud ho vyfotíte bez svolení, tak si připravte omluvný dopis. A nebo rovnou rakev. A Harold? První panenka prodala na eBay jako prokletá. Muž, který ji koupil, skončil v nemocnici. Let Me Out. Australská legenda. Starý loutkový muž, který se třese, když se k němu přiblížíš. Někteří dokonce říkají, že má duši utopeného chlapce. Takže tak nebo tak, když ti někdo prodá panenku a řekne ti nechej ji na světle, poslechni. A teď, děti noci, si řekneme pár prokletých faktů. Některé muzejní vitríny jsou vyrobeny z posvěceného skla. Každá druhá Haunted Doll má na eBay přiložený příběh, ale jen pár z nich reaguje na elektrický hlasový fenomén. V Japonsku věří, že panenka může získat duši svého dítěte. Robert the Doll dostává vlastní poštu, kde se mu lidi omlouvají, aby zrušili kletbu. Existuje panenka, která odepisovala na dopisy zpět. A můj oblíbený? Démoni prý nenávidí prach, takže pokud doma tak často neuklízíš, možná už tě opustili. Dnes se spolu podíváme do domu, kde ani hračky nespí a sny se mění v noční můry. Tak pevně obejměte svoje panenky, protože až tahle pohádka skončí,
tak možná obejmou oni vás. Zasněte světla, zamkněte dveře a poslouchejte. Tohle je příběh, který neměl být vyprávěn. Dnešní příběh z temnot jsme nazvali Dům, kde hračky nespí. Malá Elizabeth milovala hračky. Měla jich plný pokoj. Plišáky, panenky a staré medvídky po mamince. Ale nejraději měla mluvící panenku, kterou dostala od babičky. Ta jí pokaždé po stisknutí bříška řekla: "Jsi moje nejlepší kamarádka." Jedné noci se ale panenka ozvala sama. Bez stisknutí, bez pohybu. Z temnoty se ozvalo tiché: "Proč jsi mě nechala samotnou?" Elizabeth se posadila na postel. Myslela si, že se jí to jen zdá, ale pak slyšela, jak se na poličce posunul medvídek a z podlahy se začalo ozývat škrábání plastu o dřevo. Všechny hračky se pomalu otáčely směrem k ní. Rodiče slyšeli křik, ale když vběhli do pokoje, všechno bylo tiché. Elizabeth seděla na posteli, v náručí svou panenku a usmívala se. A její oči nebyly její, byly skleněné. A místo lidských prstů měla plastové. Rodiče se zhroutili, panenku schovali do sklepa a dům prodali. Noví majitelé, mladý pár bez dětí, netušili nic. Až do noci, kdy spod schodů slyšeli tiché: "Jsi moje nejmilejší kamarádka." Muž otevřel dveře sklepa a na schodech seděla malá holčička. Měla na sobě šaty z hadrových kousků a hlavu z porcelánu. Usmála se a řekla: "Hledala jsem tě, mami." Ráno našli jen panenku. Seděla u stolu, kde kdysi sedávala Elizabeth. Na jejím bříšku přibylo nové tlačítko. A když ho stiskli, z panenky se ozval dětský hlas: "Teď jsi moje nejlepší kamarádka, ty!" A než se rozloučíme, děti noci, pojďme si připomenout panenky, které o sobě vědí, že jsou mrtvé. Řeč je samozřejmě o Living Dead Dolls, panenky, které vypadají, jako by právě utekly z naší show. Každá má svůj příběh. Některé se utopily, některé zase uhořely a jedna se jen prostě špatně vyspala. I přesto vypadají líp než většina lidí v pondělí ráno. Moje oblíbená je Sadie, ta s úsměvem, který říká: "Právě jsem tě pohřbila." A tvoje Minty? Moje je exorcist, královna velikonočního exorcismu. Když se spojí démon a plyšový králíček, tak víš, že designer měl skvělý den. A co je nejlepší? Tyhle panenky si můžeš opravdu pořídit. A nebo spíš, oni si můžou pořídit tebe. Living Dead Dolls, jediná kolekce, kde se smrt nosí s grácií. Podívejte, děti noci, právě nám dorazila zásilka z temnot. Dolly, chceš se toho ujmout? A máme tady další dítě z kolekce Return of Living Dead Dolls. Posey, holčička, co se naučila dýchat pod zemí. Podle nekrologu zemřela 8. srpna roku 1970. A způsob? Byla pohřbena zaživa. Někdo má prostě klaustrofobii a někdo má jen smůlu. Chudák malá Posey, pohřbena zaživa. Ale některé věci prostě odmítají zůstat mrtvé. Posey byla údajně inspirována slepou dívkou z hororu The Beyond.
byla první, kdo byl v Resurrection sérii. Byla vyrobena jako mini panenka, ořezávátko a dokonce i 45 cm porcelánová panenka a své prázdné oči sdílí jako jedna z prvních s Damienem. V krátkém filmu Grave Danger zjistíme, že se narodila v roce 1962. Takže je to jedna z mála panenek, o které víme, kdy se narodila i kdy zemřela. Pouze není jen panenka, je to připomínka, že smrt někdy trvá déle, než čekáte. A některé děti se prostě nevyplatí pohřbívat. To by pro dnešek stačilo, děti noci. Doufáme, že si večer zkontrolujete své panenky, jestli se nehýbou, když mrknete. A pokud ano, možná si prostě našli nového kamaráda. V příštím díle se přesuneme od hraček k těm, co tahají za nitky osudu. K čarodejnicím, sabatům a magii. Epizoda Sestry temnoty bude o kouzlech a magii, která přetrvá staletí. Hlavně nám nezapomeňte dát like, odběr a sledovat náš Instagram a TikTok, protože temnota má nové sestry.